Příští zastávka, vozovna, Komín. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Stránského. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Práfova, konečná zastávka. Děkujeme, že využíváte naše služby. Bráfova, konečná zastávka. Prosíme cestující, aby vystoupili. Příští zastávka Stránského. Zastávka je na znamení.
zastávka vozovna Komín. Prosím pozor, vůz jízdu končí. Vůz jízdu končí. Prosím, nenastupujte. Následuje Komín, smyčka. Komín, smyčka.